Jednou za rok pořádá Valašsko-Meziříčská radnice veřejnou diskuzi s občany s cílem vytipovat největší problémy města. Letošní setkání se uskutečnilo v pondělí 8. června. Občané mohli zasednout dohromady k 8 pracovním stolům. Tyto stoly byly rozděleny podle jednotlivých oblastí rozvoje, ať už se jednalo o strategický rozvoj města a bydlení, zdravotnictví, sociální služby, životní prostředí a podobně. U jednotlivých tematicky vyčleněných stolů zájemci diskutovali s odborníky, zastupiteli, pracovníky radnice a vedením města. Tradičně patří jeden stůl mladým. Letos k němu usedli žáci základní školy Šafaříkova. Co by si přáli zlepšit ve městě právě oni? Dokončit areál koupaliště, rekonstrukce stadionu, tartanu a tribun, sport, aby se vybudovala sportovní hala, a přetížení dopravy ve městě. Zapojení mladých lidí do diskuze pochválil i předseda Národní sítě zdravých měst České republiky. Jejíž zástupci se setkání s občany Valašského Meziříčí každoročně zúčastňují. Je potřeba mládež, už i děti ve školách, prostě vést k tomu, aby si všímali svého okolí, svého místa, kde bydlí, aby dokázali také porozumět těm problémům a přicházet i s některými návrhy. A co trápí občany města nejvíc? Celkem bylo vytipováno 16 problémů, z nichž největší byl obchvat města Valašského Meziříčí, pak kvalitní bydlení pro seniory, dokončení areálu koupaliště nebo knihovna jako komunitní centrum města. Nyní radnice chystá anketu, ve které se k dané problematice mohou vyjádřit všichni obyvatelé města. Anketa bude probíhat elektronicky na webových stránkách města. Bude možné taky hlasovat formou listinné ankety, kdy anketní boxy budou umístěny v budovách městského úřadu na Soudní ulici, na Zašovské ulici, v budově radnice, v knihovně a v informačním centru. Dále také poprosíme o spolupráci místní základní školy, kdy žáci přinesou svým rodičům anketní lístky vyplnění. Další fórum zdravého města se uskuteční v příštím roce. Na něm budou občané seznámeni s tím, jak se radnici podařilo současné problémy řešit.